Ty šujne! Ty jsi mi to dal. Jau, do piče. Ty jsi kokot, vole. Jau. Píchej to tam, kam to píchal minule. Tak jsem to, ne? Au! Jsi úplně někde jinde, vole. Pičo, proč doprostřed? Dole, no, jo, dobrý. Aby to ani těžké vyšlo, piče. Pro tebe určitě. Jednou je tam, tak po druhé je tam. Piča, vole, co to je toto? Jestli to nebude držet, tak já se z toho fakt poseru. Počkej, to je mu to je debilní, ne? Počkej, jak to píšu tam, tak to tam, no. Teď ti tam 8 dír, vole. Jde to bylo. To píšu bluzu, ta piča. Skrz na skrosu. Ty jsi šulín, teď mi tam bude pršet. Daj mi to! Pičo, daj mi to! Neutrhni mi to! Bože, ty jsi šulín, to není možný toto. To je šílené, zrada, vole! Počkej, však je tam už jenom jedna níč, kam se podělá ta druhá. Tady. Tady on zurval druhou níč. Ježíšmarja, co je to za člověka? Der na to. No, je s jednou, teda se dvěma, pak jednou. Ty pičo, mě to uletí. Nedělej pičoviny. Jak to? No, šláhni tam. Jau, piča. Víš, to možná chodit. Kam? Na balkon.